dělat. Můžu? Milí občané, já se jmenuji Miloš Zeman a jsem váš prezident na další 4 roky. Opět asi jako naši milí přátelé komunisty zruším rockovou hudbu, metalovou hudbu a punkovou hudbu. A všichni skinni, punkáči, rockeři a metalisti půjdou na hranici anebo je pověsíme. Poté udělám ve školách tresty, že ty žáci, který budou zlobit a budou srát učitele, taky narveme do prdele granát a hlavou rozsviští kulka. A nevím, co bych asi dál ještě řekl, to je asi vše. Takže dobrou noc, já si jdu udělat takovou virózu jako naposled. Na zdraví.